Hello there, tady Hrestelor. Vítejte u dnešního videa. Mám pro vás takovou docela smutnou zprávu. Rád bych vám oznámil ukončení natáčení Far Cry 3 z důvodu, že to nemá skoro ono to nemá vůbec žádnou sledovanost. Což je docela škoda, mě to štve, já to hru mám rád. A jako rád bych ji natáčel. Já vám tady klidně, vydejte klipčku, ukážu, že ono to fakt jako... Štve mě to, ale... Prostě... A vy se můžete podívat teďka. Ještě jenom Far Cry. Což je tady, vidíte, 4, jo, to je ještě nic. A první 5. Jo, tak jako si potom řekněte, že to za mě nemá smysl. Potom tady udělám mi formy v Filmafi, 663, dejte tam ještě 3 zlínutí, jako. A potom je tady třeba tady ty 500 odběratů, což mě taky jako challenge dobrá. Jako bude to jako chvilku trvat, bavě 432. Jej, ale já bych fakt za to byl hrozně rád. A bylo by za to víc věcí. Konečně, a hlavně bych mohl konečně začít dělat, udělat i kartu komunita. Což by znamenalo, že byste měli dostávali Q&A, bych by dělal. Což by bylo prdel. To ale... Tady je takový krátký oznámí, že ruším teda natáčení v série Far Cry 3. Z důvodu, že to nemá sledovanost. A musím vymyslet něco, nějakou retro hru, co by vás mohla bavit víc než Far Cry 3. Sami můžete na tohle komentáře, jakou byste, po tohle video, jakou byste chtěli retro hru, co bych měl natáčet. Máte na výběr cokoliv prostě, jakoukoliv retro hru. Nemusí to být zrovna přímo retro, jako Far Cry. Ale prostě nějakou skvělou, zábavnou hru, nějakou třeba starší. No, tak to je všechno. Díky, že jste sledovali.